Čo sa dá žlut? Ja vás vítam u dalšieho dílu zajímavých balíků, ale já z deku. A teďka se konečně můžeme začít postupně dívat na balíky, které už spolupracují s novou expanzí Rise of Shadows. Jsou to balíky, které jsou velice dobrý na ledru v roce draka. A myslím se, že právě některý z těch listů už jste určitě jako potkali a některý z nich naopak bychom se třeba chtěli dneska jako představit. Všechny ty balíky jsou otestovaný, řekl bych, že jsou velice kompetitivní a dneska se podíváme na Big Bad Shamana. Je to balík, který už možná můžete znát třeba z Wizbanga, protože recept, který je ve Wizbangovi pro Shamana, je velice podobný tomu, jak jsem ten balík nakonec složil já. A je to balík, který prostě funguje na několika nových kartách. Jedna z nich tak je MacMorpher. MacMorpher dělá to, že se promění Dominiona, který ho máte v balíku, a stává se z něj 4-4 kopie toho miniona. A což je naprosto úžasný samozřejmě s drahýma kartami, jako je třeba Isera, jako je Big Bad Archmage, což je teďko taky jedna z těch nových karet, anebo třeba Walking Fountain, díky který se můžete proti agru třeba vyléčit až 8 životů a pak s tím pokračovat dál. A co je úžasný, tak v tom balíku je samozřejmě spousta karet, které tuhle tu strategii tak nějak podporujou, kdyby se vlastně snažíte dostat a vyčítovat na stůl ty největší miniony, co můžete. Takže třeba Yurika, díky který můžete prostě poslat na 6. kole na stůl třeba právě tu Iseru, nebo toho Arkmága, který vám může vyvolat třeba Sunwalker nebo jiný Six Drop. A zároveň tam máte karty, které podporují to, že vám ty bytosti můžou umřít. A zároveň trošku bych řekl, že jak teďko to vysvětlit nějak rozumně, trošku cheatujou to, že protivníci teďko nehrajou Silence, protože na aktuální metě se nehraje zrovna moc Silence minionů, s některýma výjimkama jednoho Spellbreakera v nějakých variorech, tak je Big Bad Voodoo, Ancestral Spirit a právě tyto dvě karty zajišťují to, že když vám ten minion umře, tak se vám vrátí na stůl nějaký prostě veliký zhovadělec, který může potom pokračovat dál. Já jsem do toho balíku doplnil ještě dvě kopie Mutateu, protože Mutate se mi strašně osvědčil v případě, že vy třeba právě hrajete proti tomu agru, zahrajete MacMorphera, stane se z ní třeba Zeliax, vytradujete a vy ho potom můžete proměnit, a nebo třeba v ještě v lepším případě to zkombinovat s některýma kartami, jako je třeba ta Fontána a udělat 109 drop. Je to balík, který je velice, bych řekl, že stabilní, je to balík, který velice dobře funguje primárně proti těm pomalejším balíkům, jako je třeba Warrior, a občas to je schopný docela dobře hitnout i mága, protože tam máte samozřejmě hexy. Nicméně s čím to trošku stragluje, tak jsou opravdu hodně rychlý listy, jako jsou třeba samozřejmě temporgony. Nicméně pořád se proti tomu dá celkem ještě v pohodě jako bojovat. Užijte se hry a pokud se vám balík líbí, tak mi napište, jak se vám s tím dařilo. Díky moc a see ya. Už jsou nějaké informace o adventuře? Jo, adventura bude odhalená 9. května bude venku nějaký veliký video, kde nám vývojáři představí všechny ty patra, co se tam děje a tak dále. A potom datum bude odhalen nějaký 9. Takže můžete asi z toho celkem jednoduše jakoby dedukovat, že by pravděpodobně měla ta adventura vyjít někdy během další 2 týdnů. It's incredible. Tak. A bude za 15 euro ta adventura? Přemýšlím. Kolik? 20 euro, ne, myslím. No, jako nějaká taková ta částka by to měla být nakonec. Jo, dáme ty vize. Výborně. No, tak to nebudem spamovat. To bude Yurika, do tady MacMorphera a potom Fontáno. Teď je teda problém v tom, že my potřebujeme tady přebrat tohohle toho asi kontrolního šamana. A nebo jestli hraje to samý co já, tak budeme mít trochu problém. Proč tam chcete mutejty? Dáš MacMorphera, chytneš třeba Fontánu, vytraduješ, dáš mutate a máš 9 drop. A máš vyléčený. Ta karta tam dělá hrozně veliký rozdíl a já jsem byl taky z toho překvapený. Jo, tohle je úplně insane.
No to má asi face, no. Jako tady jako se nějak držet zpátky, kde má podle něj moc smysl, prostě půjdem do fasády, no. Jo, takže on hraje toho Hunter Aceovýho šmana z Warlords, protože ten tam hrál jednoho Omega Lord Defendera. Zase jako otázka, proč bych to jako tohleto dělal, tyjo. To je vize, Storma a tohle? Storma je za 4. No, dáme určitě vize. Tohle je zajímavý. Tak se vezme druhý budu. Protože tohle to mi asi jako umřel nějaký hex. A Storma... Čeče, mě se to fakt nelíbí s tou Stormou teďka. Já tady prostě jako pušnu. Nechám asi ten board takhle, jak je. A když teď mě to umře, tak já prostě dám další kolo zase Juríku, že jo? Nebo případně můžem dát ten... Jo, já jsem si blbě spočítal manu, ty vole. Já jsem to měl dát až další kolo. S tím budu. Mohl se nic dělat. Jak jste maturovali, čete? Vy jste dneska měli nějakou část maturity. Já se v tom prostě už úplně neorientuju. Vokolo mě akorát všichni ty vole maturujou, začínají nový život a já tady ty vole akorát se mrdám. Ale mám i seru, takže jsem spokojený. Give to thee. To bude hex into hex. O, dobře. Tohle mi docela vadí teda. Takže já jako mám 50 na 50, že trefím tu fontánu a na boji prostě zahrajem normálně. Jako, je to takový divný, no. My tam můžeme dát totiž fontánu do Nightmary. A kdybychom pak měli mutej, tak ještě zmutujeme a přežijeme. Ale takhle si asi klidně zkusím trefit tu druhou iseru, no. Jo. Takže teďko dáme Nightmare. Tradenem. A Voodoo. A až to umře, tak to bude 10 drop. Ty kámo, ten týpek ještě bude mě hodně dlouho emotovat s tímhletím. Byl didaktický test z angličtiny. Počkej, cože, to funguje jak? Jakože ti diktujou něco anglicky a ty potom jenom jako to přepisuješ? Ok, moje isera žije. Dostaneš papír se cvičením plus poslech. Jo, takže děláš gramatický test a potom děláš poslechový test. OK, no tak easy, prostě chápu. Tady 9. Jo. That's incredible. Ty bych se pochopil. Tak. Jak vám máte ten tlak s tím balíkem, tak to strašně pěkně funguje, ty jo. Tak jdeme dál. Pojďme se podívat, jak nám to bude pokračovat. Který demon by dneska tam měl anglicky? Tak jako na jaký každý má člověče nadání pro jazyky. Jako Takhle zas tak snadný to není, to je jako třeba kdybych já řekl, nebo ne já řekl, ale by spousta mých spolužáků řeklo, jaký dement dneska neumí matematiku. A věřím tomu, že těch dementů tady v chatu je spousta.
Máme dost špatnou ruku, ale máme s kým do toho druida, tak uvidíme, jak nám to půjde, no. A občas je tam pojebou, třeba jako náš ročník Jidáš Iškariotským. Ale také, ale zase, jako jestli nevíš, kdo to je Jidáš Iškariotský, tak se nezasloužíš maturitu, podle mě. Takže to je naprosto v pohodě, jako imho. Takový ten jako propouštěcí test. Tyba, 3x1, 1. Tak, vize. Farsight. Farsight. Tyba, to si děláš prdel, ne? Tohle to je úplně absurdní, no. Já si můžu teda vzít mutate, s tím, že dám potom Magmorfra do mutačky, jestli tam bude něco na vytradování, ale tohle to je fakt v píči. Já se mu to invokace podívám, co tam bude. Windspeaker. To je hrozný. Já jsem u toho Windspeakera. Potřebujeme 4 drop další kolo zahrát. Raz, dva, tři. Tak, Zilliax. Takže 4. Máme totem, který je extrémně Wind Fury. No a teďko teda buď žijem, anebo jsme extrémně jako v pytli, tyjo. Tohle je blbý matchup, ten Token Druid, no. Jako třeba, kdybych potkával Token Druida každý třeba druhý zápas, tak bych ten balík asi na ledru nehrál teďko. Protože oni tam nejsou MC techové a tak dále, protože by potom nefungoval ten Magmorfer. Jasně. Plesk a další kolo bude asi Zilliax a pak bude Morfer do Voodoo. Ty vole. No tak teďka vás tu chutí zahrát ty žáby. Protože to je jakoby největší protect, který tam může být. A v případě, že on má třeba dvakrát nor, tak je to asi nejlepší, jak to udělat, že jo. Zilliax je prostě potom dobrý i do pozdější fáze hry. OK, let's go. Ať žiju žabičky v tomhletom. Jasně. Jasně. On se teda snaží normálně sfarmovat dál, že jo, protože má pořád ten samý gameplan. A já si možná takhle zahraju to Voodoo, protože nemám nic co jiného tady udělat. Wind Fury na žábu. Můžeme se dát Wind Fury na žábu, anebo si vezmu Rockbiter na sebe a zabiju tím 2-3. Ježiš, to je fakt dobrý, ale no jasně. Tady. Plesk. Raz, dva, tři. To je tam moc pěkný, tyjo. Mám otázku na zkušenější hráče. Je možný, aby proti hráči v Unseen Saboteur prostul kombo u mojí raiding party? Jo, protože kombo se počítá v tom kole toho hráče, který aktuálně má kolo. Ano. To je v pořádku. Vím, že to je divný, ale je to v pořádku. No, vyhráli jsme. Dobře, přeháním vyhráli jsme. Ještě se může jako stát to, že nám dá stromama. Come to my domain. Dvakrát swipe? Jasně. Behold.
No. A teďko baborák teda, jo. Takže zkusíme teďko udělat kompletní value, kterou tady máme. Akrát tam nebudeme hrát to vudu, ale zkusíme zahrát ten mutate a potřebujeme ideálně hitnout teďko fontánu. Ta by byla úplně nejlepší. No, fontánu anebo Alakire. Yes. Týpek pochopil, no. Já jsem se tady mohl rozbít, dát vůdu. Mohl jsem se rozbít, dát mutačku do 9 dropů. Prostě úplně v pohodě, jako no. Nemyslíte, že ti chybí charge minioni? Jak to myslíš, charge minioni? Jako já v tom balíku hraju Alakira, který má charge. A jakoby ta mechanika je podle mě dost trapná. A je dobře, že už ve hře se tolik nevyskytuje. Zdůrazňuju tolik. No a proti čemu hrajeme? Tohle to bude pravděpodobně asi Secret Hybrid Paladin. Necháme si Farsight a potřebujeme najít teda Hex. Možná, že bylo k diskuzi v tomto balíku hrát třeba jeden Erčo. Proč tam hraje Vizbru? Může se to prostě hodit do nějakých long her. Je to zajímavý, když třeba zahraješ Haunting Visions do jednoho brew a pak ještě hraješ něco dalšího. Prostě je to karta, která je tam taková výplňována. Ale jako je proto, že zatím jsem to moc nepoužil, protože proti Variorům je to k ničemu. Proti Rugunám je to takový divný, protože ty většinou už stejně jako seš mrtvej, když to hraješ. Je to takový jako otevřený slot, no. Tak, jedem. Tohle je zajímavá otázka, že bychom dali jako to vůdu. Na ten totem. No to asi kašle, máme tady s kým, jsme v pohodě. Proč nehraješ Ancestral Healing? Protože hrajeme mutačky a mutačky se mi líbí víc, protože mají synergii se všema kartama ve tom balíku. Kromě Ancestral Healingu, který funguje akorát vlastně s fontánou, že jo. Pořádně. Fú, tohle je těžká ruka, tyjo. Jak vám pravděpodobně bude hrát Shirvala Paladina? Ne, je to teda normálně Secret Deadrattle Hunter. Paladin. No, takže jedem. Mak. Jo. Tohle je hard, no. Tohle to je teda fuck hard. Půjdeme za 8. Jako dělat tady to, že chcete vyklírovat ten mechanoek je sice krásný, ale problém je v tom, že na vás potom poletí 8-8, jo. Jasně. Trade sundáme Divine Shield. Počkej, cože? Já jsem hrál vůdů, aha. Dobrý, tak, to je ještě jako tisíckrát lepší najednou, že jo? OK, brácho. Hrajeme kontrol a máme v šestém kole 12-9 Divine Shield Lifesteal Taunt? Jako... Teďko možná, že má svýho Ziliaxe. Potom je to 9-8. No, pak to bude taky zajímavý. OK. Tohle je fucking set.
No a... Fú. Teďko bych chtěl hrát to vůdu, ale asi to kýpneme a dáme teďko mutej do toho deseky dropu. Jako tady je možností hodně. A nebo to prostě můžeme vytradovat a vyvolat si drop a drop. Jo, a to je lepší. To je určitě lepší. Takže spirita. A tohle. Tradeneme to. OK, dobře. A necháme si mutačku ještě jednou na face. Kalagos není špatný teda. Máme zadarmo žáb příští kolo. Seems OK. Teďko dá třeba ten druhý shrink ray. Jo. No a tomu hexnem. Super. Jo, to se mu podařilo docela vytradovat teďko tohleto, no. No, jako? Já jsem jako fakt spokojený s tím balíkem, prostě naprosto, takže... Je to takový zajímavý, já mám to hodím na hardpon. Myslím si, že tohleto je jako fakt dobrý na té aktuální metě, protože Warrior je to jako opravdu krájí. A s Rogunama to máte tak 45-55. A s Token Druidem je to podle mě ještě jakoby míň. Ale takový ty balíky mezi tím by to mělo bez problémů porážet, no. A pak je tam nějaký občas prostě high roll v tom, že tady třeba rolnete z mutačky, nevím, King Crushe nebo další Isaru nebo něco takového. Možná jako v rámci konzistence by bylo lepší dát pryč tu Isaru. Protože tady, když vám vypadne z toho morfe, tak je to takový jako divný. Ale jinak, jako teda to vypadá fakt strong, no.